Hezký den. Dnes je 14. června a já jsem přijel do Olomouce podívat se do výzkumného ústavu rostlinné výroby. A dostal jsem pozvánku na polní kázání. A zjistil jsem, že tady se udržují staré odrůdy salátu, které kdysi dávno byly pěstovány. Já jsem v této knižce, která je z roku 1885, objevil salát kamenáč. A protože ta vzpomínka na tento salát, když mě bylo 10 let, to už je 60 roků, můj otec ho pěstoval. A teď jsem teda přijel sem do toho výzkumného ústavu a právě tady, v tomto skleníku, je tento salát kamenáč, kde ho udržují a tady se nic nešlechtí, tady se to jenom udržovací, taková udržení starých odrůd. Tak a já vám ukážu trošku zblízka, jak tento salát narůstá a jak kvete. Protože tento salát má pevnou hlávku, tak hůř vykvétá. Dlouho to trvá, než vykvete. Takže takhle vypadá salát kamenáč. Když kvete, no a do podzimu z něho bude semeno. Tak se ještě vrátím k některým částem tohoto salátu. A tady vidíte, tento salát je menšího vzrůstu, nemá žádný velký průměry. Má malý průměr. Ale proč se mu říká kamenáč? Protože tento salát je tvrdý jak kamen. Proto se mu začalo říkat kamenáč. Jsem opravdu rád, že se podařilo tento salát udržet a že by se mohl postupem času rozšířit mezi drobné pěstitele, protože je opravdu vynikající. Když tady tak stojím, tak mám pocit, že mě je 10 let, když můj otec tento salát pěstoval. Tak a teď vyjdu ven ze skleníku. Tady mají popis tohoto salátu. Tak věřím, že se mně podaří tento salát rozšířit mezi drobné pěstitele, že se zase vrátí zpátky a bude se pěstovat. Tak se těším na to, až ho začnu pěstovat a rozšířím mezi drobné pěstitele. Tak to je všechno. A pokud pojedete přes Boskovice, zastavte se, rád se s vámi potkám. Naschledanou.